ale tady. Přesně, maso na grilu celou dobu. Ale čím znám, byste chtěl ten nesvátky, roční kouva, že? Jo, no, jako něco většího bych chtěl. Kurňa, ne. Víš, kolik nám bylo? Nebylo, vole. To nebude 23, ve 13 letech jsme vymysleli turnaj a hrajeme ještě teď, vole. Jo, no, sice ta úroveň kolikrát, no, ale tak... Ale jak drží se to? Sejdem se vždycky. Ty jo. Jeden. Jste 15. Jsme 15, jo. Vedeš? Jo. 15, no? Na rovinu ti řeknu, že možná na světě se lepší, že já. No, má to vypítý karton, často je kvalita. Ne, zavrl! Ale od základu rád nebožit. Mám výhodu? Jo. Čtyři, tři tony.